Dobrý den, milé kolegyně a milí kolegové. Vítám vás na dnešním webináři k podpoře začínajících učitelů. Na webináři jehož cílem je představení modelu systému podpory začínajících učitelů. Řekneme si dnes něco o tom, co je to model, proč a jak vznikl a jak jej můžete použít ve své škole, a to konkrétně při uvádění začínajících kolegů. Moje jméno je Monika Brodská a jsem týmovou manažerkou aktivity Začínající učitel. Společně se mnou jsou tady dnes také někteří autoři modelu, a to učitelé a ředitelé škol. O modelu vám za chvíli více poví Jana Hrkalová, Romana Listnerová, Václav Nádvorník, Libor Skala a Jiří Taufer. Model, jak mu zkráceně říkáme, je jedním z pilířů systému podpory začínajících učitelů, který byl v aktivitě začínající učitel v průběhu let 2018 až 2023 navržen, pilotně ověřen a implementován ve více jak 250 školách. Vedle modelu, který je rozsáhlý a přináší mnoho informací a inspirace ze škol, si představíme i další materiály, které vám mohou pomoci třeba ve vaší škole při systematické adaptaci začínajícího učitele. Z důležitých materiálů jmenujme cestu adaptačním obdobím, čtyřlístky nebo webináře. Já už nyní předám slovo Romaně Listnerové, která vám představí víc. Dobré odpoledne, dámy a pánové, děkuji kolegyni Monice za předání slova. Já vás rovněž vítám na dnešním webináři. A vy jste před chviličkou viděli slide, Václave, prosím ještě jednou, který znázorňoval celý ten velký systém podpory začínajících učitelů, na kterém jsme 5 let pracovali. A my vás nyní provedeme tím nejsilnějším pilířem, a to je právě ten, který vidíte vlevo, a to je ten model systému podpory. Tak pojďme dál. My jsme se v modelu systému podpory snažili opravdu vymodelovat adaptační období. Adaptační období tak, aby znázorňovalo jeho začátek, to znamená to, kdy se vám do školy, vám ředitelům škol přijde do školy představit začínající učitel, až po konec toho adaptačního období, kdy na konci druhého roku, školního roku působení začínajícího učitele společně reflektujete a bilancujete. A vy v modelu najdete mnoho popsaných situací sebraných ze škol, takových situací, které se opravdu staly a kterými jsme byli mnohdy i my ředitelé svědky. Najdete tam mnoho inspirace a podle toho vy si můžete vymodelovat to vlastní adaptační období. Model jsme se snažili sepsat tak, abyste mohli čerpat zkušenosti z mateřských škol, základních škol, ale také základních uměleckých škol a středních škol. Takže to, co v modelu najdete, co se v modelu dočtete, tak můžete jednoduše převést do jakého typu a druhu školy budete potřebovat, budete chtít. Model je také určen třem základním aktérům celého adaptačního období. Především, a máte žlutě znázorněnou plástev, především začínajícím učitelům, jejich podpoře, ale také inspiraci, aby se dokázali připravit na svoji novou roli, roli učitele. Dále je model určen vám, uvádějícím učitelům. Vaše role je opravdu v tom procesu adaptace nezastupitelná. A my vás chceme připravit na jakousi kolegiální podporu pro začínající učitele, protože v tom vidíme gro celého adaptačního období. No a v neposlední řadě nezapomínáme ani na nás, na vedení školy. Takže model je určen samozřejmě i vám, členům vedení školy, ať už jste ředitelé nebo zástupci ředitelů. A to z toho důvodu, že vám model může být velmi užitečný pro připravení podmínek pro příchod začínajícího učitele. No a proč ten model vznikl a jak vznikl, tak o tom vám bude povídat za chviličku Jirka, kterému předávám slovo. Děkuji, Romčo, krásně za slovo. Přijměte, milé kolegyně, milí kolegové, pěkné pozdravení i ode mě.
Tady na tom snímku, který teď vidíte, bych rád vypíchnul především ten druhý bod, požadavky terénu. Problém našeho vzdělávacího systému totiž tkví mimo jiné i v tom, že v našich školách není systematicky ukotvená péče o začínajícího učitele. Je to necháváno spíše náhodě a osvícenosti ředitele, který si nutnost péče o začínajícího učitele uvědomuje a chce mu start do jeho pedagogické kariéry usnadnit. Proto je fajn, že na půdě vznikl skvěle, aspoň za mě, teda skvěle fungoval projekt SIPO, jehož jednou z klíčových aktivit byla právě klíčová aktivita začínající učitel. Čili hlavní náplní práce realizačního týmu této aktivity bylo vytvořit právě tenhle ten model systému podpory začínajícího učitele. Jak víte, anebo se za chvíli dozvíte, věnovali jsme se jiným podpůrným aktivitám, ale hlavním cílem naší činnosti byl právě zmíněný model, který školám nabízí metodický materiál. Prosím pěkně, to bych asi zdůraznil, že se jedná o metodický materiál, o jakýsi návrh, jak nového učitele ve škole adaptovat, jak podporovat nově vzniklou pozici uvádějícího učitele a podobně. Vašku, prosím, když tak další slide, buď tak hodný. Jak model vznikl. Na tomto snímku vidíme skutečně velmi zkrácenou a heslovitou historii vzniku našeho modelu systému podpory začínajícího učitele. První verzi modelu jsme psali my a oslovení vybraní kolegové a vycházeli jsme především z našich vlastních zkušeností, jak před chvilkou o tom mluvila Romana, a samozřejmě ze zkušeností kolegů v našem nejbližším okolí. Model jsme napsali, jak nejlépe jsme uměli. Protože se ale necítíme a necítili jsme se být nějakými guru a patent na rozum fakt nemáme nikdo, dali jsme materiál k posouzení vybraným školám, a to minimálně ve dvou vlnách. A právě z těchto pilotáží, z tohoto ověřování, jsme pak čerpali postřehy a připomínky kolegů, jejichž myšlenky jsme zvažovali ze všech světových stran a model průběžně doplňovali, revidovali, aktualizovali společně s dalšími podpůrnými materiály, o nich bude ještě za chvíli řeč. A poprosím, aby po mně slovo převzal Václav Návodník. Dobrý den, taky my se střídáme trošičku. Já bych vám rád řekl pár informací ohledně čísel. Já čísla miluji. Tak, celý slavný model systému podpory začínajících učitelů, bez ironie, slavný, má 11 kapitol. 5 let jsme na něm pracovali. V hlavním týmu bylo 16 učitelů a ředitelů. Celkem jsme oslovili 250 spolupracujících škol, které ověřovaly, co bylo vymyšleno. A 98 typů na různou doporučenou literaturu najdete také v modelu. Celý ten model je o 3 fázích adaptačního období a jeho jednou z hlavních částí, víc jak polovina, je 63 příkladů inspirativní praxe, kde máme 63 příkladů z různých druhů škol, ze základek, mateřinek, sošek, středních základních uměleckých škol a tak dále, kde to, jak pojmout adaptační období, uvidíte na reálných situacích. Mimo jiné je tam popsán nějaké základní způsoby a přístupy, jak se tvoří plán adaptace, 5 různých doporučených forem, jak podporovat začínající učitele, různé formy a metody pro podporu vedení škol i záležitosti týkající se hodnocení a reflexe. No, toto byl úvod a samotný obsah, jak model vypadá uvnitř, vám budeme teď nyní následně představovat a poprosím Romanu. Díky, Vašku. A jak teď budeme postupovat? My jsme připravili takový slide, který je plný pláství. Tady vidíte 11 pláství. Což znamená, že každá plástev znázorňuje jednu kapitolu v modelu. A vždycky se vám objeví tento slide a bude ukazovat na některou z kapitol. A to bude znamenat, že tou kapitolou vás stručně provedeme, abyste věděli, co v ní najdete, co je takové nejdůležitější téma v té kapitole. Tak já teď začnu a tou první kapitolou je manuál. Manuál k modelu systému
podpory začínajících učitelů. No a manuál je vlastně návod. Když si koupíte jakýkoliv výrobek, máte k němu návod. Když si otevřete náš model, máte tam manuál, máte tam návod. Návod, jak s modelem pracovat, protože ten celý model obsahuje bezmála 300 stran. A my tady velmi stručně popisujeme, jak se v něm orientovat, jak ho číst, co v které kapitole najdete. A co je důležité, tak právě hned v úvodu v manuálu najdete i stručný kvíz. Ten kvíz je fajn pro vedení školy. Když si odpovíte totiž na ty otevřené otázky, které jsme tak jako všetečně vám položili, tak zjistíte, kde je vaše síla právě v adaptačním období, co už vám ve škole jde, o co se můžete opřít. A samozřejmě taky zjistíte, kde je nějaké úskalí, co třeba potřebujete ještě dopracovat, posílit. A podle toho vy potom můžete v celém modelu hledat to, co vás zajímá a to, co vy potřebujete. Takže určitě doporučujeme tento kvíz nepřeskočit. No a jak vás tak budeme teď provázet kapitolami modelu, tak na každém tom slajdu uvidíte dole tu ikonku s webovou aplikací. A to neznamená nic jiného, než že jsme pamatovali i na vás, kteří máte právě webovky rádi, kteří si rádi hrajete s webovými aplikacemi. Takže pro vás jsme připravili právě model jako webovou aplikaci. A to vám s Vaškem ukážeme potom na závěr, jak to všechno vypadá, jak si tam můžete pohrát i s jednotlivými kapitolami. Tak půjdeme dál. Šipka ukazuje teď na kapitolu 2. Ano, teoretická východiska. Teoretická východiska pro nás vlastně byla hodně důležitá a já si myslím, že pokud něco píšete nebo tvoříte, tak si určitě také stavíte nějaké základy, nějakou oporu, nějaké pilíře, vlastně o co se můžete opřít, odkud vycházet, odkud startovat. A nám právě k teoretickým východiskům hodně pomohla spolupráce s kolegy z pedagogických fakult, kteří pro nás udělali takové okénko, takový pohled do zahraničí. Jak si vlastně s adaptačním obdobím, s rolí uvádějícího, začínajícího učitele poradili v některých okolních státech. Bylo to pro nás inspirativní a proto v teoretických východiscích toto najdete. Najdete tam ale také nedávnou historii, třeba role uvádějícího učitele tady u nás v Čechách. Je tam pohled do 80. let minulého století a vy se tam můžete dočíst, co v té době fungovalo, co bylo zrušeno, k čemu se třeba teď nějakou jinou cestou vracíme. Takže to je všechno v té kapitole teoretická východiska. A abych dlouho nemluvila já, tak předávám slovo Janě, kolegyni Janě Hrkalové, která bude teď pokračovat a vystřídá mě. Vítám vám i já, dobrý den. Šipka ukazuje na třetí kapitolu, popis adaptačního období, tak se pojďme podívat, co najdeme v této kapitole. Co to je adaptační období? Dvouletá spolupráce začínajícího učitele, uvádějícího učitele a vedení školy, a to ve třech fázích. Tvůrci modelu rozdělili adaptační období na fázi přípravnou, realizační a reflektivní. Přípravná fáze by měla začít přibližně od podpisu smlouvy se začínajícím učitelem a měla by trvat do konce srpna nadcházejícího školního roku, než začne začínající učitel působit na své žáky. Pak bude následovat, nebo měla by následovat ta nejdelší realizační fáze od září prvního školního roku až do dubna druhého školního roku. A reflektivní fáze, neboli závěrečná, tak ta by měla probíhat v závěru druhého školního roku začínajícího učitele. A také se v této kapitole zabýváme tím, kdo to vlastně začínající učitel je. Samozřejmě napadá všechny z nás, že to jsou absolventi, kteří právě přicházejí do školské praxe. Jsou to ale také studenti, kteří vyučují, a nebo i odborníci, kteří začínají působit ve školách jako pedagogové a dodělávající například pedagogické minimum, a nebo podporu mohou potřebovat i pedagogové například po mateřské dovolené, a nebo pouze po delší praxi mimo školství. A nyní předávám slovo Jirkovi.
Děkuji pěkně za slovo, Janí. Kolegové, mým úkolem je teď krátce pohovořit o dalších třech kapitolách modelu, a to o kompetenčních profilech začínajícího učitele, poté uvádějícího učitele a poté vedení školy. Opravdu velmi krátce. Obsahem těchto kapitol je náš návrh toho, co by měli jednotliví aktéři adaptačního období začínajícího učitele umět a jakými vlastnostmi či dovednostmi by měli vládnout a jakou podporu by si měli vzájemně poskytovat. Všechen tento text je koncipován jako ideální obraz začínajícího učitele či uvádějícího učitele či člena vedení školy, k němuž se všichni členové této triády pokud možná přiblíží. Z toho plyne, že se nejedná o žádné dogma. Je skutečně na každém, aby se těmito kapitolami, tímto textem inspiroval tak, jak sám uzná za vhodné a jak to prospěje nejvíce té či které škole. Je třeba uvést, že velký důraz v celém modelu je kladen na schopnost sebereflexe. Dobrý učitel, ať už je to začínající, uvádějící či ředitel školy, musí být především vyzrálá lidská osobnost. To je základní předpoklad toho, aby se v pedagogické práci cítil dobře a aby tu práci i dobře vykonával. Pojďme prosím na další slide a předávám slovo Václavovi. Když už máme nějaké kompetenční profily a nějaké kompetence, tak vždycky je dobré danou záležitost umět hodnotit. Kdo umí hodnotit kompetence? Je to otázka. V principu model, jak je postaven, kompetence nehodnotí, spíše dává nástroje k tomu, jak s kompetencemi pracovat a ideálně ve variantě právě sebehodnocení. Sebehodnotící metody, a tam rozdělujeme situaci na to, když ty kompetence dosáhnu, nebo jestli budu si sebehodnotit proces, jak jsem je dosahoval. Důležité je uvědomit si, že cesta, neboli jak já pracuji, to je můj cíl. Ne jaký budu někdy v budoucnu jak kompetentní, ale jak postupně se zlepšuji. To je to, co ten začínající učitel nejvíce oceňuje. A jedna z metod, kterou v modelu máte popsanou do poměrně velkých podrobností, je práce s balančním kruhem, což je velmi jednoduchý sebehodnotící nástroj, který můžete použít nejenom v rámci adaptace začínajícího učitele, ale i v dalších aktivitách školy. Pardon, a předávám štafetu dál Liborovi. Tak já děkuju, hezký podvečer i ode mě. A my se spolu podíváme na kapitoly dohromady, na všechny tři kapitoly, které se týkají doporučení pro podporu všech tří účastníků toho procesu uvádění začínajícího učitele. Bezesporu jsou jedním z nejdůležitějších kapitol v modelu a v našem modelu jsou doporučení pro podporu vypracována zvlášť pro všechny tyto tři členy triády, jak už jsem řekl, začínající, uvádějící učitele i vedení školy, přičemž jsme pro každého z těchto tří aktérů zvolili různé formy podpory, například podporu začínajících učitelů v plánování a v přípravě na výuku, či uvádějících učitelů při spolupráci s prvky mentoringu. Všechny formy podpory členů triády jsou podrobně rozepsané a na konci každé kapitoly jsou vždy uvedeny příklady inspirativní praxe, které se té dané kapitoly týkají. Kapitola 11 jsou takzvané příklady inspirativní praxe, neboli jak my zkráceně říkáme PIPy, se kterými vás podrobněji seznámí kolegové. Je to tedy poslední 11. kapitola modelu. V našem modelu jich je celkem 63 a tvoří více jak jeho polovinu. Jsou zde příklady ze všech druhů škol, od mateřských škol přes základní až po školy střední a nezapomněli jsme ani na základní umělecké školy. Příklady inspirativní praxe jsou aplikovatelné na různé situace v adaptačním období. Témata jsou tedy velmi různorodá, a to od spolupráce škol s pedagogickými fakultami přes příchod nového kolegy do školy, například i plán profesního rozvoje a spolupráci s prvky mentoringu až po závěrečný rozhovor na konci školního roku. A zmíněna jsou i témata třeba sebereflexního deníku a profesního portfolia. A jak už jsem řekl, podrobněji vás s těmi příklady inspirativní praxe seznámí kolegové a první z nich bude kolega Jirka, kterému předávám slovo.
Děkuji pěkně. Ještě jsem Libor neřekl, máš babu. Kolegové, já protože pracuji jako ředitel základní umělecké školy, tak mě byl svěřen úkol ukázat jeden takový příklad inspirativní praxe právě ze základní umělecké školy. A je docela fajn, že ten plán adaptace takhle Vašek nás sdílel a že ho můžete vidět, protože na něm si můžeme ukázat, jakou formu všechny tyhle příklady inspirativní praxe v tom modelu jsou. Jakou formu mají. Vždycky každý ten příklad inspirativní praxe má nějaký název, v tomto případě teda velmi stručný plán adaptace. Je tam vždycky taková tabulka, v níž je uvedeno, ze které školy vlastně ten příklad pochází. A je tam jedno heslo, které má jakoby čtenáře nalákat a dopředu informovat, o čem ten příklad inspirativní praxe vlastně je. My si ten text teďka samozřejmě nemusíme číst, ale nebo si ho můžete přečíst, protože tenhle text je zrovna krátký. Ale v podstatě, když si ty příklady budete procházet, tak si můžete vlastně jakoby filtrovat to, co vás zajímá. Už při to četbě tady tohoto záhlaví v té tabulce. Vedle té tabulky vždycky je ještě jakási anotace, tam jak Vašek teďka máchá myší, a je tam v pár větách zase shrnutý takový, řekněme, jak to říct, takový propagační text, proč vlastně bych se měl na ten příklad inspirativní praxe podívat a jestli bude vhodný třeba jako inspiraci i pro mě a pro moji školu. A teď, Vašku, prosím, seď kousek dolů. Tenhle příklad inspirativní praxe se nám líbil, nebo zdál se nám vhodný ukázat teď především proto, jak je krásně přehledně v něm po měsících uvedeno, jakým činnostem bychom se rádi věnovali a začínajícímu učiteli, případně uvádějícímu učiteli, případně vedení školy. Co vlastně dělat se začínajícím učitelem, jakou aktivitu mám vytvářet nebo vyvíjet uvádějící učitel, kdy se setkají třeba v celé té triádě začínající, uvádějící a vedení školy a tak dále. Toto je tedy zrovna příklad ze základní umělecké školy. Já si ale umím představit, že něco podobného klidně může vzniknout i ve škole mateřské, v základní škole, na gymnáziu, v jakémkoliv jiném typu školy. Zkrátka po měsících si jakoby naplánovat, co udělat, aby se začínající učitel co nejlépe adaptoval na prostředí své nové školy. Tak snad to jako první ukázka tady tohoto příkladu inspirativní praxe stačilo a poprosím Janu Herkalovou, aby ukázala společně s Václavem další příklad. Tak já jsem vybrala přípravu odborné exkurze ve střední odborné škole. Tento příklad vznikl na základě poptávky z pilotáže, kdy střední odborné školy nám ještě dodali několik příkladů právě pro tento typ středních škol. Jak už říkal Jirka, tento příklad odborné exkurze je zase uveden krátkou anotací, názvem a z jaké školy pochází a vlastně zahrnuje něco podobného jako v plánu adaptace, který vám byl před chviličkou představen, na co všechno nezapomenout, když plánuju exkurzi se svými studenty nebo s žáky. Takže je tady vysvětlený jednotlivé body při plánování a potom při organizaci a i po návratu, na co nezapomenout. Zase tento příklad inspirativní praxe je velmi vhodný, protože je velmi stručný a obsahuje veškeré náležitosti. Tady vidíte i v tom závěru, že je třeba se zaměřit i na to, co je cílem exkurze a potom i na ten výstup, čili po návratu exkurze, jaký bude z té exkurze výstup. Tak já vlastně k tomuto plánu všechno a teď bych dala slovo Vaškovi. Tak a my se dostáváme teda k té ukázce modelu zevnitř.
Existuje několik cest, jak se k modelu dostat. Jedna z nich je PDF-kový soubor, kde celý model je k dispozici. Tento model najdete na adrese, kterou vám teďka sdílím, začínající učitel projekci.cz. Tady vidíte model systému podpory začínajících učitelů. Samotné odkazy budou na konci prezentace k dispozici. A když kliknu na slovo model systému podpory začínajících učitelů, tak zde máme PDF-kový dokument jednotlivé kapitoly a pak k dispozici celý tento model ke stažení. Ten model sám o sobě vypadá tímto způsobem a je to opravdu skoro 300 stran textu. Víme, že jsou mezi námi tací, kteří mají rádi papír, takže kdo chce, si ho může vytisknout a pracovat ve verzi tištěné. Kdo chce si vytisknout jenom určité kapitoly, pracuje na kapitolách. Kliknutím se jednoduše přenesu na správně zvolený text a můžu buď číst z počítače, z čtečky, nebo můžu pracovat jiným způsobem. A ten jiný způsob je ta druhá záležitost, kterou bychom vám právě teď chtěli společně s Romanou ukázat. Jo, my jsme hodně rádi za to, že mohla ta webová aplikace vzniknout, protože jsme opravdu přemýšleli, jakým jiným způsobem vám všem zprostředkovat těch 300 stran zkušeností a toho všeho popisu. A takže jsme za to hodně rádi a díky všem, kteří se na tom podíleli. Podívejte, Vašek tady bude teď chviličku mávat v pravém sloupci, vidíte, a tam jsou klíčová slova, která nějakým způsobem souvisí s adaptačním obdobím. Najdete tam hodnocení, sebehodnocení, hospitace, kompetence, podpora začínajícího učitele, mentoring. Najdete tam mnoho klíčových slov. A proč tam ta klíčová slova jsou? Vzpomeňte, já jsem na začátku říkala, že když si vyplníte kvíz v manuálu, tak vám z toho vyjde, kde je vaše síla, ale taky, co byste potřebovali, kde je třeba nějaké úskalí, nějaká rezervička vaše. A vy si třeba řeknete, aha, tak já vlastně adaptační období bych měla naplánované, ale nevím, jak takový plán adaptace sestavit. Potřebuju nějakou inspiraci. Nechci číst celý model, ale zajímá mě plán adaptace. Tak co teď uděláte, Václave? Kliknete si na slovo plán adaptace, dole sjedete na použít, a vyjedou vám všechny kapitoly, teď jsem se na chvíli zarazila, kapitoly, podkapitoly, ale i příklady inspirativní praxe. Zkrátka všechno z toho 300-stránkového modelu, které se k plánu adaptace vztahují. Takže vy tam najdete i téma začínající učitel a asistent pedagoga. V mnoha třídách základních škol máte asistenty pedagoga, nejenom základních škol, pochopitelně. A i to je téma, na které třeba můžeme zapomenout a vůbec se jim třeba nemusíme zabývat. My jsme na takové téma v našich pilotních školách narazili a přišlo nám hodně užitečné třeba i popsat, jakým způsobem by mohla vypadat spolupráce začínajícího učitele a asistenta pedagoga. Na co se třeba nejčastěji v tomto tématu naráží a jak to řešit. Takže i tohle vlastně souvisí s plánem adaptace. Další, jak zajistit podporu adaptačního procesu ve škole v souvislosti s triádou. Triáda to je úplně nový pojem. Je to začínající, uvádějící a vedení školy. Tři lidé. Jak spolu najít společnou řeč, jak často se spolu setkávat, jak si zapracovat ta setkání do toho dvouletého plánu adaptace. Takže i to je téma, které se k tomu plánu adaptace vztahuje. No a dále, když třeba se budete chtít zabývat novým pojmem, pro některé třeba novým pojmem, který se hodně objevuje a hodně skloňuje v celém modelu, je to třeba mentoring, tak zase zakliknete mentoring, dáte použít a teď vám vyjedou všechny kapitoly, podkapitoly, to všechno, co se k mentoringu vztahuje. Ať už je to hospitační záznam, jako v podstatě možná podklad pro nějaký hospitační rozhovor,
nebo kolegiální podpora, hovořila jsem o ní na začátku ve vztahu uvádějící, začínající učitel, jak takový záznamový arch v kolegiální podpoře by měl vypadat, nebo mentorský rozhovor po vyučovací hodině, jaké doporučujeme, aby měl fáze, jak na to šli třeba v některé ze spolupracujících škol. Ale objeví se tady třeba i koučovací rozhovor, jak klást otázky, co je to otevřená otázka, k čemu je to dobré vůbec ptát se, kdo má otázky klást. Najdete tady i model GROW, metodu SMART, popisnou zpětnou vazbu. Vlastně zase všechno to, co se ke slovu mentoring, k tomu pojmu, o kterém se chcete dozvědět více, co se k němu vlastně vztahuje. Nemusíme jít pouze po tématech, můžeme jít třeba po aktérech, takže pokud jsem začínající učitel, mohu si zaškrtnout ZU zkratku, máme ji tam, a dát použít a zase objeví se mi všechno, co se týká začínajícího učitele. A tady vidíte záznam z náslechu odborného výcviku, takže nezapomněli jsme v souvislosti s tím ani na střední odborné školy. Jsou tam hodnotící rozhovory a jak já se na ně jako začínající učitel mám připravit, co pro to mám udělat. Takže určitě užitečné rady. Níže vidíte ještě doklady do portfolia začínajícího učitele. I to může být pro absolventy vysokých škol něco nového. Takže opravdu všechno, co se k roli nebo vůbec k té postavě začínajícího učitele vztahuje, tak tady zase v tom prokliku najdete. No a můžeme takhle jít i po typech škol. Můžeme si vzít třeba střední odborné školy. Zkusme střední odborné školy a zase použít. A zase by vám mělo vyběhnout všechno, co se týká středních odborných škol, ale nejenom specifika. Najdete tady i obecné kapitoly, které můžete právě v prostředí středního odborného vzdělávání využít. Jo? Takže některé kapitoly se objevují u vícero pojmů, některé jsou opravdu jenom úzce zaměřené na to, co si vyberete. No a nám právě tahle hravá forma připadala hodně užitečná. A možná, že někteří zkombinujete zrovna tak, jako to třeba udělám já. Já si určitě vytisknu model celý, svážu si ho, protože mám ráda listovat, mám ráda knihy, ale i se občas podívám do webové aplikace, když si budu chtít třeba připomenout reflektivní fázi a nebo hodnocení a sebehodnocení. Takže věřím, že vám obě tyto formy modelu budou užitečné, že s nimi budete pracovat rádi a s chutí a hlavně, že podpoří vaše začínající učitele ve vašich školách. No a my jsme tím, touto částí teď uzavřeli ten hlavní, nejsilnější pilíř toho celého systému. A já teď poprosím Jirku a Václava, aby vás provedli ještě těmi zbývajícími užšími, ale stejně důležitými pilíři celého systému podpory začínajících učitelů. Kolegové, děkuji pěkně, Romčo. Romana říkala, že teďka jsme dokončili výklad o tom stěžejním pilíři a teď už se začínáme bavit o těch podpůrných materiálech, ale já teda musím říct, že zrovna na cestu adaptačním obdobím jsem pyšný minimálně stejně jako na model. Vašku, buď tak hodný, prosím, klikni tedy na tu dlaždici, tak to se vlastně dostanete tady na tuhletu grafiku. A ta grafika ukazuje skutečně jakoby vizuálně cestu začínajícího učitele tím adaptačním obdobím. A my jsme si rozmysleli, že tu cestu budeme lemovat 10 milníky. Ty milníky, já nevím, jestli to vidíte na svých monitorech, jestli na ní malé, a když tak přečtu, první milník je začínající učitel na startu, potom první kroky v novém prostředí, první setkání s dětmi, či žáky, či studenty, pak přichází na řadu vzájemné návštěvy, míněno s ostatními kolegy, první setkání s rodiči, reflektivní setkání v triádě, potom plán profesního rozvoje, nesmírně důležitý milník, a před koncem máme práci na profesním portfoliu, reflexi celého adaptačního období a nakonec poslední milník jsme nazvali co dál, cesta učitele ještě nekončí. Tahle grafika je interaktivní.
Což znamená, že pokud jste třeba na počítači, kde máte myš, anebo jestli používáte tablet třeba nebo mobil třeba s nějakým touchscreenem, tak můžete buď myší, anebo prostě přímo na obrazovce kliknout kamkoliv na kterýkoliv symbol, který se váže k tomu, či k tomu nebo jinému milníku a otevře se vám jakoby další možnosti práce. Takže Vašek teďka klikl na šestý milník, který je nazván reflektivní setkání v triádě. To, co je tam podstatné v tom milníku, je to video. My jsme každý ten milník opatřili takovýmhle kratinkým videem, kde se věnujeme právě tomu tématu. Tak Vašku, prosím, když tak kousek pusť. A není slyšet zvuk? Ukáže vám různé příklady metod hodnocení a reflexe, sebehodnocení a sebereflexe. Pokusí se vysvětlit rozdíl mezi hodnocením a sebehodnocením. A také se podíváme na to, jak efektivně podávat zpětnou vazbu. Já myslím, že to stačí jako ukázka. Děkuji, Vašku. Nicméně, pokud se týká tohoto milníku, tak ty materiály nebo ta inspirace tam ještě nekončí. Hlavně je to video, kde se objevujeme jednotliví členové našeho realizačního týmu. Nicméně pod videem je ještě, jestli to je vidět i u vás, jsou příklady inspirativní praxe. A zase je to něco podobného, co popisovala před chvílkou Romana. Jsou tam vlastně jakoby vyfiltrované ty příklady inspirativní praxe, které se týkají právě toho tématu, toho milníku. Takže v tomto případě teda by to bylo plánované adaptační období na druhý školní rok z mateřské školy. Další příklady inspirativní praxe taky pocházejí z mateřské školy, nicméně jsou tam i jiné nebo příklady inspirativní praxe z jiných typů škol, než jenom z mateřských. Samozřejmě je tady zmíněna i spolupráce základní školy a studentů pedagogické fakulty a tak dále a tak dále. Čili v tom milníku si můžete inspirovat nejenom tím videem a trošku se třeba zamyslet nad těmi myšlenkami, které tam jsou, ale můžete si projít i příklady inspirativní praxe, které jsou obsažené v modelu. A po pravé straně, nebo vpravo od toho videa, jsou ještě odkazy, hypertextové odkazy, které, pokud by vás to zajímalo, by vás zase s nějakým linkem spojili s texty a s kapitolami modelu systému podpory začínajících učitelů, zase které souvisí právě s tím tématem toho milníku. A přesně takhle fungují úplně všechny ty milníky. Takže pokud byste klikli na kterýkoliv jiný, tak se vám objeví v podstatě stejný, jak se to řekne český pattern, ale zase samozřejmě s jiným tématem. Takže to si myslím, že jako představení té cesty by mohlo stačit a předávám slovo. Tak a dostáváme se k poslední části, kdy máme další podpory, které byly v rámci našeho projektu vytvořeny. To, co teďka budu prezentovat, nejsou novinky. S mnohými jsme se již setkali. Jako první situace, kterou prezentovat budu, jsou webináře. Webináře proběhly, jsou k dispozici na online škole projektu SIPO, proběhlo jich asi 20 a probíhaly v posledních 3 letech průběžně. Takže kdo má začínající učitele, na záložce webináře se dá najít zajímavé odkazy, zajímavé, možná i zajímavá povídání. Druhá část jsou takzvané čtyřlístky, což jsou dokumenty, které v posledním roce chodily do škol, většinou na adresu pana ředitele, a byly i dál publikovány. A to jsou takové ohlédnutí za tím, co by měl začínající uvádějící učitel a vedení školy v určitých situacích dělat. Ty samotné v jednoduchosti na stránce opět projektu SIPO, když kliknu na slovo čtyřlístky, tak zde jsou vidět jednoduché, stručné grafiky, kteréž to jsou připraveny ke stažení ve dvou, vždycky ve variantě pro začínajícího, uvádějícího a pro vedení školy.
A posledním, co se ještě zde týkalo, asi před rokem šly do škol příručky pro aktéry adaptačního období a existuje nějaký e-learning. Toto všechno byly podpůrné materiály, které podporují to, co považujeme pro nás za nejdůležitější, a to ten model systému podpory začínajících učitelů. A já předávám slovo Monice. V tuto chvíli jsme prošli celou prezentaci a já jsem slíbila, že teď už bude prostor pro vaše dotazy. Takže dávám čas vám a pokud máte poznamenány dotazy, můžete využít chat a vložit dotazy do chatu a už tam koukáme. Tak já už čtu asi, máme tady první chat od Jany Frizelkové. Ráda by se zeptala, jestli jsme v kompetenčním profilu začínajícího učitele nějakým způsobem pracovali s kompetenčním rámcem absolventa studia učitelství, které nedávno vypustilo MŠMT. Tak nevím, jestli si mám odpověď vzít rovnou já. Určitě, moji kolegové. Určitě. Vzhledem k tomu, že navržené kompetenční profily vznikaly první verze hned na začátku v tom roce 2018, pak tedy procházely úpravami v průběhu let 22, 20 a 23, tak jsme nestihli, nezapracovávali jsme tyto kompetenční rámce absolventa studia učitelství. Na začátku přípravy modelu jsme samozřejmě ve spolupráci s fakultami připravujícími učitele řešili ty rámce absolventa učitelství jednotlivých fakult, takže s tím jsme pracovali, nikoli však s tímto, které vydalo ministerstvo školství. Václave? Hlásí se Václav. Já tam ještě vidím v druhém chatu otázku, zda bude náležet příplatek uvádějícímu učiteli. Já bych se zeptal ve Sněmovní ulici. Omlouváme se, model systému podpory začínajících učitelů. Věřte, 5 let jsme lobovali o to, že uvádění není zadarmo. Ministerstvo od nás dostalo hromady materiálu, sezbírané činnosti, kolik hodin tráví uvádějící učitel, ale na druhou stranu my nejsme ti, co rozhodují o penězích, takže jestli bude příplatek Sněmovní ulice, tam je 200 poslanců, ty o těchto věcech rozhodují. Je mi strašně líto, že nemůžu říct ano, bude. Momentálně ještě není schválen ani zákon. Jo, tak čekali jsme, že bude rychlejší ten proces. Václav má pravdu, že jsme opravdu celou dobu pracovali na tom, aby se informace ze škol právě, včetně té časové náročnosti práce uvádějícího učitele, dostávaly ke kolegům na ministerstvo. A v tuto chvíli je příplatek nebo respektive peníze na začínajícího učitele v jednání a jsou spojeny s plánovanou novelou. Takže dokud nebude přijata novela zákona o pedagogických pracovnících, tak se zřejmě ani v tomto případě nepohneme. Takže uvidíme. Ale je to na dobré cestě. Ale hodně jsme se pohli z místa. Když se podíváte do chatu, tak děkujeme všem, kteří vítají model. A možná i paní Iveta Klusáková, která píše z pilotní školy, že byla v rámci modelu, v rámci projektu SIPO zapojená jako pilotní škola a že spoustu kroků se jim podařilo zrealizovat. Děkujeme za to. Já bych možná upozornil, že tam, aby nezapadl jeden dotaz, který tam je od paní Štefanové. V září začne pokusné ověřování provázejícího učitele. Je na tuto návaznost systém připraven? Mončo, můžeš, prosím. Stručně okomentuji jenom, provázející učitel je vlastně funkce, která je pojena se studenty učitelství, kteří vykonávají svoji povinnou praxi ve školách. K tomu tématu uvádějících učitelů se pojí velmi okrajově a je to novinka, se kterou jsme neměli možnost vlastně za celou tu dobu těch 5 let zatím pracovat. Takže jsou to jakoby 2 role, které jdou paralelně vedle sebe. Neslučovat jenom. Mončko, ještě si prosím tě ponech slovo. Mají školy o tomto modelu informaci? Kdo na škole tuto informaci má? Tak já vím, že školám šly 4 lístky a teď jak je to s modelem, prosím? Školám šly 4 lístky a určitě jim šly v loňském roce, v 22 jim šly příručky všem ředitelům datovými schránkami,
ve spolupráci s ministerstvem školství. Ale stále dostáváme informace, že ne ke každému, koho to zajímá, se ty informace a materiály dostanou. Model je úplná novinka, který spatřil světlo světa dneska, takže my jsme na něm opravdu pracovali pouze s některými školami, s vybranými, aby se nám ty informace a ty zpětné vazby jako nerozutekly do světa. Takže teprve dneska v tu revidovanou verzi upravenou a ještě v té online podobě představujeme vám. A samozřejmě teď nás čeká ta práce, aby se informace a materiály dostaly do škol. Já jsem jenom chtěl v rychlosti doplnit, že mnoho aktivit, které jsou pro uvádějící učitele z logiky věci provázející učitele, také může použít. To není jednoúčelová záležitost a když už bude provázející učitel chtít, tak zde se také může inspirovat. Jo, čtu tady ještě, že o modelu nikdo neví, tak já jsem to snad vysvětlila, že to jako je samozřejmě možné, ale teď je potřeba opravdu tu informaci šířit. Takže NPI s ministerstvem udělají, co budou moci a vás poprosíme, pokud vás materiál zaujal, abyste také šířili kolegům a případně do nějakých škol. Ještě mě možná, Mončo, napadá, že školám jsme posílali newslettery, kde informace o projektu SIPO určitě byly. Byly tam informace o tom, že se model připravuje. Tak ano, zavedením školy, za paní ředitelkou, za panem ředitelem, těm určitě tyhle informace přicházejí. Poslední newsletter, děkuji za tu informaci, šel v dubnu a poslední nás čeká ještě v červnu, červnový newsletter. Takže v dubnu jsme oznamovali informaci o tomto webináři a že se model chystá. A v tom červnovém už by teda byl odkaz, tak aby zase se k ním bylo možné dostat. Já tady vidím ještě otázku, zda je nějaké kvalitní školení pro zavádějící učitele, myšleno tím asi uvádějící učitele. Tak my jsme ho nabízeli v rámci projektu vlastně vzdělávání pro uvádějící učitele. V tuto chvíli není otevřený ten kurz, není dostupný. Ale určitě se na tom tématu bude dále pracovat. Dojela jsem do konce chatu, prošli jsme dotazy, takže jestli žádné nemáte, časově jsme na tom tak nějak, jak jsme předpokládali, tedy do 60 minut, tak já bych vám moc poděkovala za dnešní účast. Budu moc ráda, když materiál prolistujete, najdete si tam třeba jednu kapitolu v tuhle chvíli, která vás zajímá, nebo jedno video a za měsíc třeba další a za půl roku zase jiné, právě podle toho, co zrovna v tu chvíli potřebujete. A budeme moc rádi, když nám pomůžete s tím, aby se tahle podpora a materiál dostal do školy. Takže děkujeme za dnešní pozornost a přejeme vám hezký zbytek večera.